Zdravíčko dámy a pánové, vítám vás u dalšího videa ze hry Kingdom Come Deliverance na hardcore obtížnost. No a v minulé epizodě jsme teda vybili ten jeden tábor, no a teď se nacházíme v Mrchojedech, mimochodem jsem se tady po cestě vzal poklad. A nacházíme se v Mrchojedech, kde mají teda ty důležitý stáje pro nás, protože tam je nejlepší kůň ze hry. On je ještě jeden lepší kůň a ten se nachází, když postavíte při Byslavice. Tak když si tam dáte stáj, tak je tam ještě jeden lepší kůň, nebo dva tam jsou lepší koně, jeden má lepší rychlost a ten druhý má lepší nosnost, teď si nejsem jistý, myslím, že to tak je. A nebo si místo nich postavíte místo, kde je nejlepší luk. A no tak asi nebudem pískat na to, na štolbu, nebo jak se jmenuje, kde je štolba, nebo jak se říká, koňák. Hej, tady nikdo nic nedělá. Je tady někdo? Tak, když jsme tady, že jo, tak já toho využiju samozřejmě. A něco si pokradnem. Bych si to měl uložit, teď mě tak napadlo. Uložíme to, jestli můžu. Uložit hru. Sem. Ano. Správně. Jsem to dlouho neukládal, když jsme tak u toho, tyhle, jsem docela magor. Tak, je tady ještě něco zajímavého. Asi už ne, tak přeházíme zase opět věci. Opět přeházíme věci tam, kam patří. Lopatu si nechám u sebe, měsíčko je odvar taky, obuch můžu zahodit, ovčíty taky dáme pryč. Recept na měsíčkový odvar taky dáme pryč, toto taktéž. Knížku můžeme dát taky do háje. Můžeme to zahodit, živou vodu si nechám a dobrý. A dobré. A jdeme teda hledat. Štolb mistra. Tak kde ho máme? Tady není taky, tady něco maká, no jistě. Johan se jmenuje. Ty vole, ale tak jako... Kruci. Chci s tou mluvit. Komunikuj. Jsem poctěnej, že se o mě Výřečnost, zajímá takový hrytis jako ty. Chtěl bych si koupit koně. Si koupit koně. Ale, a viděl jsi už ty naše oře? Ano, ano. Viděl. Krásný zvířata. Jen co je pravda. No a o jakýho bys měl konkrétně zájem? O toho bylýho nejdražšího. Warhorse Jenda. Nejlepší kůň, co jsem kdy viděl. Silnej, rychlej, prostě válečný kůň. Ale... No, strašně smrdí. Ale opravdu. Úplně pekelně. Já to asi zvládnu. Doufám ale, že slevíš, když ti tu nechám toho svýho. To ještě usmlouváme. Už takhle jsme docela nízko, ale ještě jsme mohli. Tak to ne. Kurva. Pokus dva. Bereš? Tímhle mě skutečně nepřesvědčíš. No to věřím, do nejlepšího koně jenom 2,7. Platí. Jsem měl za 3000 rovných, kurně, to by tak zaokrouhl hezky. Dobrá, a který je můj teď? Parťáci. Výstroj. Jak jsem to sedlo zničil? To je šílenost. Ono se tam nedá opravit to sedlo, to je na tomto blbý. Tak a teď už máme nekonečnou staminu. A já bych to viděl tak, že bych se asi vrátil do... Že bych se asi vrátil do... Můžeme jít sem. Nebo se teda opravdu vrátit. A nebo pokračovat a... Jet udělat ten úkol, co je toto? Ohlas, jo, jasný. Jasný, udělat ten úkol s tím, s tou skalicí od toho Kundeše. To jsme asi mohli, že? Zkusíme udělat ten úkol od Kundeše. Já si ho označím. Questy. Vinář Vojtěch. Učený z nebe nespadl, poklad. Toto zruším a toto si dám. Tak a asi povalím, ukáž, jak se tam valí.
Mrchojedy, takže já musím tady dolů. Dobrá, já sám chápu. Ajajaj, tady jsme jednou projížděli. Minulé toto, vlastně tady jsme projížděli už několikrát, dvakrát, už tady jdem po třetí. A ještě jednou na trakařů nás tady odváželi. Ale vypadá to fakt hustě, ty trosky. Tady se nám mimochodem získat docela dobrý loot, jsem zjistil, nebo jsem slyšel. V té skalici tam přijede, tam se tam vždycky mlátí nějaká skupinka borců. A tady tam mají dobrý loot, ale já ještě pojedu sem, protože tady je taky dobrý loot. Teď si nejsem jistý, pod jakým z těch mostů to je ten loot. Jestli je to tady pod tím, ne? Tak tady to asi nebude. Rybářská past, úžasný. To je myslím, že tady někde. A možná, že by to bylo tady pod tím. Tak sakra, kde to je? Já myslím, že to je tady. Nic to. Tak kde to je? Neměl být poklad totiž. Ale jak si ho nemůžu najít? Jak je to možné? Vždyť si ho moc dobře pamatuju. Ty vole, to je nějaký lepší. Co se... Dobrý, vyšplháme. Aha, tak nevyšplháme, pojď Indra je pičus. To je debil, to je fakt kokot! To je jsem fakt neviděl. Do piče! A ty nejsiš takový hustý. A to není on do piče. To je jiný. Davaj, Trunksy. Co to meleš? Jsi Čech? A tady se zkoušíš mluvit maďarsky. To mě překvapil zmetek. Tomáš! Gumovej guláš. Tak pojď. Hej, tak ty jsi tady lapka, ne já. No šup! Au. Dobrý. To co bude? Útoč. Ty vole, Jindřichu. Hezky. To je blbec. Obrá vylepšená. Co to meleš? Vždyť jsi Čech, ne Maďar? Tomuhle říkáš boj? Jo. Hezky dostal. To vykryl. Boha jeho. Dobrý. Do piče. Co ty tady? Omylem se spustil mámi sukně. Jo, hele. To je retardovaný kůň. Tak. Zabiju tě. Ty vole, tak ti mě tady vyjebali hezky. Tady další noc. Všiml jsem si, ty pičo. Tady to byla velká chyba, nazdar. Už o vás nechci ani slyšet, ani vidět. Ty vole, tam někde měl být poklad a nebyl tam, to je podvod pěkný. Plus mám hlad ještě, tak to je taky dobré jídlo. Tak to jsme prdeli. Dobře, zatím se nasytím měsíčkem odvarem. Pak už to bude určitě lepší. Jdem najít ten. Jdem najít ten poklad. Tady jsem čaškoval už dost dlouho. Tohle jste nepromysleli, hošánci, co?
A už se třískají, to je přesně ono, jak jsem o tom mluvil. Počkáme, kdo vyhraje. Kurva! Aha, a hned činit za mnou, že? Klasika. Berte se mezi sebou, já hledám holubník, debilové. Dobrý, už se zase jebou mezi sebou, tak dobrý. Tam jich prohrál jako, na mě nemám výbavu nic. Hledáme holubník. To je holubník, ale... Ale nic tu není. A možná tam nic nebylo kvůli tomu, že jsem v bitvě, jako kdyby. Prozkoumám, podíváme se po dalších holubnících. To byl asi jedinej, si tak jako myslím. Já jsem se musel zavolat, nutně. A teď jdeme sundat tady tyhle ty debily. A co ty tady? Tak tvé... život tě už nebaví. Tvé smrt přijela. A nebo možná moje, ty vole, já jsem to možná trošku přepočítal se. Tak se uka... Sakra. Tady to bude to trošku asi nejchábr. Stačilo? Ale s nima se dá docela dobře komunikovat tady s těma debilama. Oni mají spoustu kryptonitu. Což já, kdybych si našel nějaký dobrý místo. Já dostanu. A nespletl ses. Ty jsi docela šašku, jo, ale. Tomuhle říká. Dobrý, vůbec netuší. Zas dostal. No to bys měl říkat, no. Tak pojď ty kurvo jedna. No čekám. No pojď, pojď. Čekám na ripostičku. Oj. Chyba, mě odtlačilo docela jednoduše, ten bude mít ještě sílu. Aha, dobře, tak tady to ne. No pojď! Už nemáš kam tlačit, kamaráde. To je debilní tady to. No ne. Došel ti dech, co? Vole, a že bys nějakou jinou taktiku vymyslel? To jsem přesně věděl, že udělá hajzo. To bylo nad slunce jasný. To je smrt. Dám koně. No šup! Dobrý. Budeš mi tu brečet. Začínám to mít v plánu. Končíš? No vypadá to tak, že já si taky říkám. Tak mu potřeboval odrazit a dát ránu. To je ten můj cíl hlavní. To je blbec. Ten se hodně snaží mě dostat. Já jsem mu chtěl utíct totiž, tady na to vyskočit a utíct mu tak. Tomuhle říkáš boj. Ne, teď už ne. Teď tomu říkám podvod. Jak se odrázil. Však já tě... Tak, teď dostal solidní zásah.
Na tom je asi nejhorší na tom hardcore modu, že já prostě nevidím, jak jsou na tom životně. Ty fakt se vždycky ta krev rozstříkne. Ale jako vydrží evidentně víc než já. Jak se to jenom odráží? Dostal další a dost. Takhle to nepůjde. Hráč, ne, já chci parťáky. Inventář, tady musí být nějaký lepší šípy. Dalekonostný, průbojný bude a ranivý bude dobrý. Šíp průbojný. Správně, teď mu ukážu hajzlovi. Nazdar, šmejde. Co pak ti došlo? Ale už to prodáží. Ani toto nestačí, ten musí mít nějaký šílený. Zdechni! Teď jsem to minul, zdosil asi 10 metrů jsem ho minul. Pojď! Ty vole! Začíná mít hlad, já umřu na hlad, ne na něho. Tak pojď, srabe. Tady dostal solidní. Už mi došli zase šípy, dobře. Tak lovecky lepší a jdem znova. Zabiju tě! To je hezky, jsem mu to střelil do ruky. To není možný, co to je? Říkáš boj. Kolik může vydržet? Navíc se nezm... Ale už to v něm zůstává, ty šípy. Někdy. Začal kličkovat, hajzle. No. Tak co? Teď musím jít na mále. Ty teda dostaneš. S tím, jak tady uhýbáš, tak je to možné. Ale aspoň ta lukostřelba moje, ta bude šílená teď. To už ho musí být šíleně. Uklidni se, vole, zase. To není možný přeci! Zdechni, potvoro! Tak pojď, srabe! No jsem tady, vole, ale... A dost, vole. Ranivý. Round 2. Navíc se nezmůžeš. Tak pojď. Vedle. Kunda. Seš, vole. Chcípneš. Hezky. Dobře to dává. Co? Ty byl hezky. To je hajzo. To je zmrt, vole. Tak jo, teď zazveš. To mi říkáš, že nekrvácí tady ten debil. Ty vole. To bylo těsný. Hezky. Špatný, špatný. Tu máš. Gumovej guláš. Zdechni už, ty pičo. Jebat. Tebe. Navíc se ne... Ty vole, bylo těsný.
co pak? Snad to nebolelo. Bolelo. Ale tebe to bude bolet víc, ti garantuju. Hezky, dostal další. Tomuhle říkáš. Hovno, mám ho. Tak tohle to byl šílený boj. To jsem doslova upíchal, jako doslova do písmene. Ten meč vypadal docela dobře. Jídlo máš nějaký? Tak to jsme moc dobře na tom nejsme, upřímně. Tady tak. Ten meč německý je horší, jak je to možné, taková věc. Zbroj. Horší. Toto musí být lepší, ty vole. Horší. To je borec ve všem horší jak já, to není možný. Horší. Toto je ale lepší, to si vemu strašně rád. Stříbrné ostruhy a plátový boky. Rukavice jsou horší, ne. Tak a jdem to naházet teda na koně. A vzhledem k tomu, že další bych už asi nevyhrál, tak bych to měl klidnit už. To jako toto bylo jen tak tak. Sakra, furt jsem přetížený, to nemůžu tolerovat. Kdybych měl psa, já se musím zajít pro toho psa. Dáme si měsíčkový odvar. Pohár zdobenej dáme pryč. Živou vodu taky. Šípy přesunem. Tak to mě vykládejte, co tu ještě mám jako navíc. Obvazy teda taky dám dopryč. Louč, no mám navíc jako jedno, dvě. No dobré, tak to bylo ono. Nazdar. Musím ale najít ten poklad furt. Velice opatrně. Tady zbylo docela dost těch kumánů, jak vidím. Samozřejmě taky okradem, že jo? Oni mají totiž všichni solidní zbroje. To se jako hodí. Do začátku dobrý prachy. Ale to bylo teda hodně šílený. Ramena další pobíjená, hezké. Zase jsem tady něco vynechal. Ano, najíme se. To nám pomůže odlehčit. Já jsem tady nechal ten meč německý, už to chápu. Mě by zajímalo, kde jsou ti Češi, protože ti už taky budou značně rozmrdaní. Jako jestli prostě odešli, nebo kde zmizeli. Peti kumáni jsou tady rozházeni všude. Že Češi jako byli teda tentokrát lepší než Maďaři, jak vidím. Toto s ním rovnou chléboň. Takhle. Dám pryč obě ty louče. Ne oba, ale obě. Ostruhy stříbrné. Čapka kumánská. Sníme tady toho sejra, taky s ním a dobrý, už nic nejím. Už jsem jim tady ukradl dost jídla, prej. No a zase jsem přetížený z nějakého důvodu. Co zase mám navíc do říti? Aha, tady ten hábit. Bych měl postupovat spolu s tím koněm. Hej, a tady jsou fakt rozházení jenom ti kumáni. To mě docela šokuje. Zvláštní takový. Jsem čekal, že tady byl aspoň jeden mrtvej Čech. Nebo jako ty to jako mi dávají za úkol si dorazit tady tím způsobem nebo co. Protože oni tady nejsou ani nikde. Takže tomu ohledu já je nemůžu ani ulovit už. Což je docela škoda. To je velká škoda. No a jdem se teda podívat po ten holubnících. Ale radši samozřejmě se budeme držet na koni. Tady je jeden holubník, ten jsme našli, nebo ne?
Myslím, že už u jednoho byli holubníku. Jako přivá, to je mi na hovno. Tak to asi nebude ono. Tady ten holubník asi nebude to pravý ořechový. Tady druhý. Jsme byli u tady toho, už vím. Tady to vypadá tak jako rozkopaně. Ale asi ne. Takže tady tento taky nebude. Tady vyjedu do výši, ať trošku vidíme. Co to je? Jo, hadnen kumán. Tam zamrzl doslova. Tady nahoru se dá? Tady je taky holubník. Podíváme se na hrob našich rodičů. Jo, fakt tu leží. Pěkný. Žindro! Co tady ten holubník? Hovno, mám to. To vypadá jako hrob, ne jako poklad. Ale i tak docela dobrý. To je ten poklad? Asi ne, dobrý. Už jsem měl obavu, ty vole. To je furt ten úkol tady jako je. Ale kde by to mohlo být, sakra? Už tady totiž nikde holubník nevidím další. Tady je. Tady ale asi taky nic nebude, tak to je blbost nějaká. Asi zavoláme přítelovi na telefonu. Konečně jsem to našel. Musel jsem teda zavolat přítelovi na telefonu, nebo i mimo otcovi, který na to má už 1000 hodin tady na té hře, aby mi řekl, kde to je, abych to tady nemusel hledat, tak debil. Ale jsme doma. Mám to. To už by opravdu měl být ten poklad. A jestli tam zase budu... No tak to je teda poklad kundeši, fakt, to se teda předal. Ten kundeš nekecal, ale tohle znám. Patří Beranovi. A ten přece žije. Viděl jsem ho v ratajích mezi uprchlíkama. Jako vždycky v červeně. Ano. Indro, ty teda přehráváš, to byl humáč, on je setmělo. To není moc dobrý, jsou druzi. Mě se s ním moc nechce fajtit tady teď v noci. Protože tady je dost důležité říct, že tady ty, oni nikdy nemizijou, ty rytíři. Tady někde se pohybujou, 3 minimálně, nebo 2 minimálně Češi ještě, kteří přežili tamto. Do toho ještě tady máme další místo. A to je tady, že jo. Jenže já bych, když jsem tady, tak já bych chtěl vzít ten poklad. Sakra. To mi vykládejte, že se někam ztratil, to není možný. To vám nežeru ani za hovno. Tady je někde poklad, já přendám věci na toho, na koně. A ten poklad si počořím. Ten je totiž můj. Mimochodem, když jste venku slyšel nějaký sirény, tak to jsou sirény. Ale teď už je rozhlas dokonce, jak slyším. Tak, to necháme bejt. A... zkusíme se znova podívat. Jestli tady někde nenajdu, no debil Indra, jasný. To není možný, tady má být někde přece ta... pstruh. Tady má být někde bedna. Ale tady jedno podsvinče zabloudilo na svoji zabíjačku. Vzdávám se. Mám dost. To hajzlo.
a máš to. Já dám hrozně malej damage tím mečem kvůli tomu, kvůli té helmě, a to se zlepší. Tak, to máme dalšího. Toho už jsme jednou dostali, proto byl tak pomlácený a proto jsem ho tak jednoduše dostal. Tady ten už na tom vůbec nebyl dobře. Takže se moc není čemu divit, že tak dostal na prdel. Takže se mu za to nebudem smát, ale z obyčejné ostruhy, já už mám stříbrné, chacha. Štít tady mám úplně na hovno. Hlavně, že ho tu mám. Tak a my jdem dál hledat ten poklad, protože on tady je někde. A já si myslím, že on není tady pod tím velkým, ale on je tady pod tím mostem. To bylo chytrý. Tady je, vole, celou dobu. Tak, jsme dostali nějakou zbraň. Sekeru, prej, celkem solidní jsme dostali. A ještě nějakou zbroj tam byla. Prsten, že? Byl stříbrný, tak to nic asi. To asi nebudeme řešit nějak. Prsten nic neváží, na to kašleme. No a můžeme teda asi jet, protože já si myslím... Jako samozřejmě bych se ještě mohl jít podívat sem. A zkusit tam někoho dostat, když si ne, to jsem fakt nechtěl, uložit hru, až si ještě můžu. Kolik mám těch saveů víc, ty vole? Tak bychom ještě mohli tady vyzkoušet nějakou menší akci. Toto bych si schoval. Tady hlídku jsme jako zabili bez toho, aby si toho někdo všimnul. Všechno je debilní, počkat. A hráč. Jo, my jsme mohli dát tady nějaký dovednosti, že? Já mám jezdectví třeba mám. Chladnokrevník. Tvůj kuň unese více, ale je pomalejší. Rozhodně unese více. Síla. A pevný uchop. Bojí se ti, nespomíme, při nápřehu zbraně. Když nalazíš sprintem... Výkrytí nepřátelských štítem ubírá, nepoužívám štít. Tak tady dává největší smysl pevný úchop. A je tady ještě něco? Výřečnost. Neurozený, poslední nabídka, strašně dobrá věc. A já jsem chtěl udělat hlavní věc, parťáci. Nemám tady třeba nějaký dobrý ten čip dalekonosný, průbojný. Tady je ranivý lepší bych chtěl. Co je, vole? Chceš idiot Indřichu, nebo? Co se to tam děje? Tak, dobrý. Počkáme si na něho. Čumy jak tvrdý. Dorazila zábava. Tak buď srabe. Ten dostal hodně solidní hned ze začátku. Tak ten byl úplně jednoduchý zase třeba. Tak to bylo hodně jednoduchý. Jako když jsem tady, tak jako už je můžu pozabíjet, protože prostě to se hodí. Tady je totiž i dost pokladů dalších, já bych tady mohl trošku pooběhat ty poklady, třeba za kamerou nebo tak něco. A nevím, jestli se mi do toho chce... Tady jedno podsvínče zabloudilo na svoji zabíjačku. Kurva, tady to se nestihl. Sakra. To bude složitější. Co pak? Ten bude o dost složitější. Ale o dost. Víc neumíš? No pojď. No pojď. To už se vzdáváš? No tak co bude? Jak dostal? No jasný.
Tu máš. To hajzo. Nečekal. Ty vole, teď mě dostal. To musím nechat, takový kombíčko tam dal hezky. No pojď. Tomuhle říkáš boj? Teď už je mrtvej, teď už ho mám. Si počkám, máš jednou to, dá ještě úder. Ty hajzo. Ty vole, mě dává furt. Jsem čekal, že už nemůže, a hovno. Hezky dostal, já se ho budu držet dál. To je hajzo. To je šmejc. Hezky si mě dává. Dashmate. Není nějaký to úplně jednoduše a potom přijde tady nějaký tatar. Si počkám, až doběhne, útočí. Já vykrývám. To je smrt. Co to bylo? Dobrý. Dobrý, tak bylo hodně těsný. Myslela stamina hodně. Obrana vylepšená. Dobrý. Já jsem mě dal ripostu, ty pičo. To bylo hodně nebezpečný. Opouští tě kuráž? Opouští, vole. Jseš tvrdej. Proč nemůžu zavolat psa? Teda psa. Koně. Počkej, až se vrátím příště, zmrdu. Ty pičo, mě dal ripostu taky. Ale proč, Indro, já to držím a on to stejně nevykryje. To mám říkat já, vole. To si nemyslím, ty vole. Zas měla ripost, to není možný. Ty vole, teď dostal se kanec. Tak pojď, sráči. Ty vole, jak může mít tak silnou tu staminu? To je souboj, pičo. A nakonec vyhrává on. Jak dostal po té falici. A snaží se. Sakra, teď se mi to skoro povedlo. Ne, tady na tom je lepší, tady to jsem potkal hodně silného protivníka. Zah!
se zase mi to udělal. Teď se zazdálím. Zase mě dá ripostu. Tyhle, už zdechni, potvoro. Mrtka. Ty jsi mrtka. No tak co bude? Znáváš to? Ne. A ty už bys mohl. Dobrý, teď se mi to povedlo zavolat koně. Si počkám, až zaútočí. Tady budem celou noc. Ty smrde. Už ho dávám. Ten mrt. Dobrý. Tak pojď! To není možný, zdechni už, potvoro! Ty dostaneš. Ty zmrde. Dělej. A mám tě, vole, smrde. Ten vydržel, to bylo hrozný. Máš všechno na sračky, já jsem ho doslova musel ubít. To dávám tak málo, ten damage, kvůli té helmě, kolik bych měl normálně. Úplně hovno oproti tady. Teď to vůbec nepřidává nic, tak to divný. Tvůj koň už víc neunese, tak to jsme v prdeli, soudruzi. Tak já zahodím toto. Bo jinak. Zahodíme toto. Toto. No a já už to dojedu dom teda. Po strastiplné cestě, konečně, v těch ratajích posraných. To je hrozný bez toho rychlého cestování. Ale jdeme teda prodávat. Jo, my tady máme ještě ty dovednosti jedny. A tady bych dal první pomoc, dva divochce, noční pták, možné pyžmo. Ve městech výhodu nebo divoch? Já bych dal asi ve městách, že máme výhodu. Měšťan, přesně tady ten perk hledám. No a budem doufat, že tady už mají otevřeno. A budem hlavně doufat, že tady mají peníze, protože jestli ne, tak to bude neveselý. Pámu pozdrav. Nazdar, hele, nebyl jsem tady hodně dlouho, měj už finance, kamaráde. Tvůj majetek, hotovost obchodníka 840, takže úplně hovno. Nevadí, třeba tam ti nebyli tak jako oplátovaní, dobře, uvidíme. Toto nehledáme ještě. Moc tomu teda nevěřím, že nebyli oplátováni tak dobře, protože když se na to dívám, kolik toho mám, tak... No dobré, už zase klid. Obchodníčit. Hodně štěstí. Prodat, no a jdeme, ty vole. Tak to jsem na tebe zvědavý, kamaráde. No, tak už jsme na šestovkách, super. Počkám na sedm, asi tak, a teď už to usmlouvám. Rád bych probral tu cenu. To rozhodně. Ano. Že seš to ty. Přesně. Tak to je moc. Není. Souhlasíš? To zní opravdu zajímavě. Když ubereš, tak budu spokojený. Ještě snížil. Dobře, teď už to dorovnám. No, tak tohle je slušná cena. To nevím, ale dobře. I těch 700 se hodí jako. 6 na
chuť a sušený švestky pro... Já se sem jednou vrátím a všechny ty, co tady furt vdákají, pomlátím mečem. To bude úžasný. Dobrá, ale teď se ještě budeme podívat sem. Hej, víte, co je hustý? Že tady musel někdo přemýšlet tak, že tady jsou, tady byly dříve dveře a někdo je zazdil. V té hře, jakože někdo musel nadizajnovat tak, že, ty, že to i měnilo v průběhu dob, jakože na to někdo myslel. Protože to je úplně evidentní, že tady byly dveře předtím. Což je fascinující pro mě úplně. Že s tím někdo dal tak moc velkou práci. I s tebou. Paní, i s tebou. Obchodničit. Kolik máš hotovost obchodníka? Jo, to jsou ty peníze, které hledám. To jsou vony. Tak, už jsme v tom za 500 a jedem dále. Už teda nemoc daleko, no dobré, za 1000 jsme v tom. Můžem něco udělat s tou cenou? Ano? No určitě ano. Spokojená. To je pořád hodně. Fakt. A takhle je to nejefektivnější. A pak, že se nedohodneme. No. Tak, ještě přeběhneme teda k druhýmu, a to je mečíř. Okurky, chleba, rohlíky, prečí. Kuneš, s tím si musíme pokecat. Ne, jsem nechtěl. Promiň, ještě ne, až za chvilku. No, zdá, taky smutnej z toho úplně. Šipy si budu nechávat. Ježiš, já jsem neprodal všechno, aha, tak to je super. Čumte, kolik jsem tady to ještě nechal. Jaj. Jaj. Jaj, jaj. Proč je to tolik? No dobře, tak ještě se musím jednou vrátit tam k těm. Ten už nemá moc. To by určitě rád, když mu tady vyložím 10 loučí. A tak tady se musí onosit, takže by nemusí... Hele, tady ten meč kupecký je prej lepší. To je dostanu docela pěkný peníze, to už smlouváme na max úplně. Rád bych probral tu cenu. Ale jistě. Co bys řekl na tohle? Já si myslím, že bude souhlasit. To zní opravdu zajímavě. Když ubereš... Dřív nebo později. Spokojený. Souhlasíš? Blízko. Ježíš, nedělej. A můžem si plácnout. Jo, tato část mě přesvědčí. Musí být neústupní vyjednávač, no a teď se přesuneme zase tam do podloubí. Solenej, kmínovej, s česnekem, se šparkama, chleba všeho druhu jen u nás. Roh, chřestná chuť a sušený švestky pro radost, jen kupujte lidi. Pečivo čerstvý z pece, kupujte. Zelí, zelí, zelený zelí. Kupujte, než zhnědne. Tak. Teď měli takový další 1000, se tak představuju, ideálně úplně. Bůh s tebou. I s tebou. Tak, jdem na to. Dobré, to jsou zatím levné věci a už jsme v tom, za 100. Tak, jsou tady trošku ty dražší věci, ostruhy jsou hodně drahý totiž, no bývají. Hodně drahá věc, ramena jsou taky šíleně drahá věc. Rukavky jsou taky fajn. Šlechtické boty velice správně. A to jsou, tady má být ještě poměrně dost věcí. Aha, tak ne, prej, ale furt jsme přetížení. Jo, tady nemůžu prodat všechno, už chápu. Dobře, takže X. To usmlouváme zase úplně na max, mám 4000. Dal bych řeč o té ceně. Kde jsem to vzal? Ale proč ne? To jsou pěkný. A co takhle? Peníze, velice pěkný. To zní opravdu zajímavě. Když ubereš, ne. Tak budu spokojená. Já budu spokojený. Dřeš mě tady z kůže. Přesně. To zní opravdu zajímavě. Když ubereš, tak budu spokojená. Ještě.
Jo, to by šlo. Já si myslím. A ještě si zaskočíme za Krejčím. Teda za Krejčím. Ještě si zaskočíme... Jo, ještě bychom taky mohli dělat jednu věc, zbraně. To si rád vemu. Máme lepší meč, teda konečně. Zase po nějaké době. A doufejme, že tady ten bude mít nějaký finance zase. Hotovost obchodníka, no máš pěkné finance. Tak budem zase o všechno obrat. Tak. Nářadí kovářskému prodáme. U něho je fajn, že koupí všechno. Ale já to evidentně zase tolik teda nebudu mít pro něho. Ale jo. Ještě tady mám ty poháry. Maso sušené si nechám, to se nekazí. No a jsme doma. Nazar. Tak, to máme všechno. Teď zajdem za Kundešem. To není Kundeš. Zdravím. Teď tu byl. Kde jste dali toho Kundeše? To je Kundeš? Tady někde byl přece, ne, to není Kundeš, to je, tady to má plešku. Vojcek. Tonda. Kundeš je tady. Všechno jsem ztratil domů. Jsme neměli už nic předtím. Ten poklad, za kterým jsi mě poslal. Našel jsi ho? Patří Beranovi. Ale to jsem nemohl vědět. No dobře. A kde je ten Beran? Zkusíme ještě předat ty věci tomu Beranovi. Protože to je byla škoda. Štěpán. Maruna. Kde najdu Berana? To je hrozná bída, tyhle, tady ty slamy. OK, tak Berana teď asi hledat nebudem. No. Já bych to tady... Ne, ještě se musíme skočit za Bernardem. A ještě jsme se u něho rovnou mohli něco naučit novýho. Postaral jsem se o ten tábor. Máš důkaz? Já mám důkaz vždycky. Tady je. No vida. Tak to je dobrá zpráva. Tvoje práce kolem Ratají je u konce. Hovno. O žádných dalších táborech se mi už nic nedoneslo. Vypadá to na klid. Dobrá práce. Díky, hejtmane. Ale neboj. Poslal jsem zprávu hejtmanu Bořkovi. Očekávaj tě na Talmberku. V lesích jim tam řádějí kumánský skupiny. Dobře, hejtmane. Vyrazím co nejdřív. To rád slyším. Počkej. Mám tu nějaký trofeje. Tak ukaž. Zasloužili si to. Přesně. A ještě trénink. Cvičit ten jeho cvičný z obrana. Naučíš mě, jak se líp bránit při boji? Jistě. Zajímají mě pokročilejší techniky. Dobrá, ale bude tě to něco stát. Jasný, teď mi za to zaplatil, prosím tě, ty troubo. Teď dobře poslouchej. Poslouchám. Hezky, obrana vylepšená. To je hodně dobrý, takhle zadarmo si prostě vylepšit věc. Trénink. Šerm. Chtěl bych se zlepšit v šermu. Jistě. Zajímají mě pokročilejší techniky. Tady nevím, jestli už... Jo, budu moc, dobrý. Stát. Teď dobře poslouchej. Hezky, bojová zdatnost, sečné zbraně, nádhera. No a tady bych to viděl nakonec a příští epizodu vyrazíme do Užic teda. Vyrazíme do Užic, kde nás čeká farář a další. Takže tak, já všem děkuji za sledování, budu rád, když je like, odběr, komentář, no a u dalšího videa. Čus.